Ahoj deváťáci, chystáte se na přijímací zkoušky z matematiky? Pak jsem pro vás připravil sadu návodů, jak být úspěšný, jak získat co nejvíce bodů, jak příklad vypočítat co nejrychleji a co nejefektivněji. Takže pokud jste připraveni, můžeme jít na to. Nejprve se podíváme, co dostanete do ruky, pokud si sednete k tomu testu u přijímací zkoušky. Tak jednak dostanete takzvaný testový sešit, kde máte zadání a pokyny, a jednak dostanete záznamový arch, kam budete zapisovat své odpovědi. Všimněte si, že ten testový sešit má 16 stran, ten záznamový arch má 4 strany. Pojďme se teď podívat na jednotlivé teda dokumenty. Takže testový sešit. Na první straně máte pokyny. Ty jsou velice důležité, máte zde uvedeno jaké typy úloh budou v testu a jak je správně vyplňovat. Na všech zbylých stranách už naleznete zadání. Záznamový arch vypadá nějak takto. Vidíte, že je to jeho označení list jedna ze dvou listů, to znamená čtyři strany, každý list má dvě strany. Máte zde kolonky, do těchto kolonek vy budete vpisovat výsledky, případně celé postupy. Pojďme se podívat, jak to teda můžeme zapisovat. Takže máte jak zapisovat výsledky. Tak do některých kolonek zapisujete čistě jenom výsledek. Výpočet provedete někde jinde a tady jenom výsledek. A pak jsou některé kolonky, kde máte uvedeno, uveďte postup řešení, takže musíte uvést celé řešení, včetně správného výsledku. Dále si můžete všimnout, že do některých rámečků zapisujete jenom jednu odpověď a pak jsou rámečky třeba pro celou úlohu, která je složena ze dvou podúloh a tady musíte zapsat dvě odpovědi. Je potřeba opravdu dodržet tu kolonku, přesně ten prostor vyhrazený pro tu odpověď, protože pokud bychom to napsali někam jinam, tak ten, kdo to bude opravat, to nemusí správně rozpoznat. Ale k tomu si řekneme něco hned za chvíli. Jak se bodují úlohy? u každé úlohy máte v pravém horním rohu uvedeno počet bodů, kolik dostanete, když ji správně vyřešíte. Takže tuto úlohu první vidíte, že musíte správně vyřešit a pokud ji správně vyřešíte, dostanete jeden bod. U té druhé úlohy máte dva body a je tam max. To maximálně znamená, že můžete získat 0, 1 nebo 2 body. Když se podíváte, je složena z dvou Úloh, nebo z dvou pot úloh, to znamená dva body rozdělím na dvě, takže každá podúloha je za jeden bod. Takže pokud vyřeším první i druhou, dostanu dva body. Pokud vyřeším jenom jednu z nich, dostanu jeden bod. Pokud žádnou, nedostanu žádný bod. Je to jednodušší úloha, proto jenom dva body. Tady ta další, vidíte, že už je za čtyři body. Jsou zde dvě pot úlohy, takže každá je za dva body. Takže pokud vyřeším jenom tu první, měl bych mít dva body, pokud i tu druhou čtyři. Pokud udělám někde chybu, tak samozřejmě ty body se odčítají. Můžete zde mít dokonce čtyři body a mít tři potulohy, tak pak je to většinou tak, že za první, druhou je bod a za tu třetí jsou dva body. Tak, jak se vyhodnocuje test? Tak tady si můžete podívat, že máme vyplněnou kolonku, Samozřejmě, pokud něco vy budete vpisovat, tak to bude někdo muset opravit, kdo jiný než učitel matematiky. A tady ti učitelé matematiky se jmenují RAJ3 a opravují otevřené úlohy. Otevřené úlohy jsou ty, kde vy něco dopisujete. Pak je druhý typ úloh, to jsou uzavřené úlohy. To jsou úlohy, kde vy jenom něco zatrhnete, takže zatrhnete správnou odpověď. Toto opravuje počítač a. Tam vlastně nikdo už do toho dál nevstupuje. Tak jak správně zapsat odpověď? Tak já se budu držet tady té první úlohy. Někde vedle na nějakém pomocném papíru si vyřeším tu úlohu a zjistím, že výsledek je 3. Následně při kontrole zjistím, že ne 3, ale 6. No tak to škrtnu a napíšu 6. Je potřeba uvést opravdu tu správnou odpověď. Protože toto bude opravovat nějaký učitel matematiky, on tam musí uvidět, co je ten výsledek. Pokud budu chtít odpověď na uzavřenou úlohu, no tak zaškrtnu to políčko, které odpovídá. Takže třeba úloha 12, řeknu, že je odpověď A. Pokud jsem se zmýlil, musím to celé zašrafovat a odpovědět třeba C. Pokud bych se znovu zmílil, tak ještě mám možnost zašrafovat, dat B ještě jednou. Pokud bych všechno zašrafoval, pak bych vám doporučil zakroužkovat to písmenko, které si myslíte, že je správně. Tak, co když nastane tady tato situace, že zjistím, že ještě ani ta dvojka není správně, škrtnuji a už mi to tam nevleze, tak napíšu šestku mimo. Já vám teď ukážu, k čemu dojde ty rámečky z toho záznamového archu se takto naskenují. To znamená, ten celý záznamový arch, ten, ta jedna strana, projde skenrem a on z toho vytáhne jenom ty vaše odpovědi. Takže toto je výsledek. Toto dostanou teď ti hodnotitelé těch úloh, ti rejtři. To znamená, z toho prvního rámečku ten rejtru vidí jenom tady tuto část. Dávám nula bodů, protože on tam tu šestku neuvidí. Jo? Takže opravdu všechny odpovědi musí být v tom rámečku. Pojďme se podívat tady na druhou část, pokud ještě máme v jednom rámečku dvě odpovědi. Já si vypočítám na samostatném papíru někde takhle ty dvě odpovědi. A co, když se teď stane v tom stresu, že ty odpovědi napíší do špatných kolonek? Tak, tady se úplně bát nemusíte. Rejtří tu chybu zachytí z jednoho důvodu, protože jim se naskenuje celý ten rámeček a oni kontrolují si třeba jenom tu jednu část. A když uvidí, že to máte prohozené, tak, tak je velká pravděpodobnost, že, že tu chybu vám zachytí a dostanete za to přiřazený body. Ještě připomenu jednu věc. Úplně na konci toho zadání to znamená tady vidíte respektive zadání na toho záznamového archu. Na poslední straně máte vzorečky a konstanty, to, co budete potřebovat v rámci řešení těch úloh. Takže jenom na to myslete, lepší je ty vzorečky umět, protože když je umíte, tak je uvidíte pak v těch zadáních. Uvidíte, kde ho máte použít. Pokud je neumíte, tak vám ani tady tato nápověda moc nepomůže. Pomůže vám jenom v okamžiku, kdy jste ve stresu a vypadne vám ten vzoreček, tak se ho tady dohledáte. To by bylo k té první části vše a příště se podíváme, jak vyřešit správně první čtyři úlohy. Mějte si pěkně a nashledanou.